Že si tam trochu zařve, vypustil ze hrdla zvuky, co rvaly uši barvy. Ahoj! Ciknul do tmy a čekal na tu ránu, jenže v malý předsíni slyšel jenom zvukovou bránu. Žádná čistá ozvěna, jen takovej divnej šum, jako když se v hospodě svalí pod stůl starej tlum. Franta byl zmatenej, proč to zpátky nekřičí? Fyzika mu vzkázala, jsi akustický. Hej, přítele! Potřebuješ 17 metrů, aby se sám slyšel, jinak je to jenom do zvukostý stěny vyčet. 20 herců dole, 20 kilo nahoře, ucho tvoje měří svět jak vlny v modrým moři. Proč venca zní jak dlabaný koryto a máma jako víla, i když oba řvou stejně, až jim v krku tuhne žíla. Spektru se to kroutí, je to skoro demonický. Kytara má litmoty, piano má jiný složení, bez nich by byl každej tón jen ku zoufání a znechucení. A naše ucho, to má nejradši tu lidskou řeč mezi 1 a 5 kiloherci, tam nás neuseč. Tak dávej bacha, ty uchu, aby mozek poznal ozvěnu. Musí odraz přiletět se zpožděním aspoň 0,1 sekundy. Zvuk letí vzduchem rychlostí 340 metrů za vteřinu. Tak si to spočítej, tam a zpátky, to máš dohromady 34 metrů. Takže k té stěně to musí být